Jmenuji se Milan Fajman, narodil jsem se v pátku, číslo popisné 86 a narodil jsem se v roce 1935. Jeho rodiče byli hospodáři, vlastnili velké pole o rozloze 10 hektarů a továrnu na zemědělské stroje. V jeho 4 letech začala druhá světová válka. Ta se projevila i v pátku, kdy se němečtí vojáci krátili chvíli tím, že stříleli po vránách. Jsme chtěli ty hrozny. No tak se mě tak jednu podařilo teda jako strčit do kapci. No a přišel jsem domů a chlubil jsem se mamince a dostal jsem výprask. O osvobození. Starší kluci Milana naváděli, aby u mlýna sovětům kradli rakety. Několikrát se jim to povedlo a pak v noci jen sledovali, jak ukradnuté rakety osvětlují celý pátek. Milan si zamiloval létání a právě na letišti ve Zbraslavicích potkal svou budoucí manželku Idu. Kromě toho taky rád jezdil na kole, té ale přišel komunistický režim. Rodina přišla o pole i o továrnu. Tatínek byl donucen vstoupit do JZD, ale nelíbilo se mu, jak s polnostmi nakládají, a tak roku 1953 z JZD vystoupil. Kvůli tomu Milanovi zakázali létat, asi aby neuletěl za kopečky na západ. A tak mu aspoň zbylo to kolo. Začalo se blízkat na lepší časy. Milan s rodinou trávil poslední srpnové dny roku 1968 na Rujáně. V tom přišla zpráva o příjezdu vojsk Varšavské smlouvy. Vážení posluchači, vysíláme zvláštní provolání předsednictva ústředního výboru Komunistické strany Československa. Všemu lidu Československé socialistické republiky. Včera dne 20. srpna 1968 kolem 23. hodiny překročila vojska Sovětského svazu státní hranice Československé socialistické republiky. Vedoucí z Rujány do Československa byl nejprve uzavřen, aby nikdo nemohl tam ani zpátky. Potom se seřadili a v koloně se pomalu vraceli přes celé Německo domů. No a lepší časy nenastaly. Až do roku 1989, kdy si Milan mohl konečně zalétat. Jednou jsme byli nad pátkem, já jsem měl mobil už tenkrát, tak jsem zavolal dolů, protože zrovna se měl jsem tam bazén a byli tam děti a manželka s nima a myslím Jana nebo kdo, tak jsem jim zavolal, podívejte se nahoru, tak mě viděli, že teda je vidím, no. Viděli mě, že je vidím, no.